No, tak to jsme dělali. To natáčíš? Jo. Já si to tam jdu, Ne. Takže našli jsme peněženku u takového toho stánku pro mlíka. To je taky dobrý kakao, ale nebude dobrý. Prostě nemáme prachy na mlíko, tak jsme našli peněženku. A uděláme dobrý skutek a jdeme to vrátit. Ty mluvíš. Tak po ty mluvíš. No, jak je nepatřilo. Tak prostě jdeme. Ale první, dobrý den. Ne. Jsme našli peněženku, až to vaši dcery. Ježiš, vy jste hodný, to je jedno. Má tam to občanku, to je něco místo. To je slepice. A si dvorče 15. Jo. To už ztratila před pár dny, ztratila Plzeňskou. No, tak to tam není, ale aspoň tohle jsme přinesli. Ježiš, vy jste moc hodný, tak já nevím, já se kouknu, jestli to mám nějaký peníze. Dobrý. Když to nechte bejt. Že ji pozdravuje. Ale to nestrácí už. V pohodě. Jste zlatý. Tak jo. Strašně moc děkuji. Jenom můžete nám poděkovat do videa. My to natáčíme, aby jsme měli dobrý skutek. Ne, tak to. Tak jo, tak vám strašně moc děkuji, jste zlatíčka. Děkuji. Jo, máte za co. Strašně moc hodný, děkuji. Hezký den. Naschledanou. Naschledanou.